Nazdar všichni, my vás tady vítáme, jsme právě v Mladé Boleslavi na zápase a šli jsme na takovou procházku a je tady úplně libovej, dá se říct, že hra. Čumte na to. Škola. Tak jestli tohle je jako škola, nevím, jestli to pořádně vidíte, tak do toho bych v životě jako nevlez. A takže máme tady nooba. Taky natáčím na YouTube, mám zase. Ale já to... no, takže my už jsme si dávali selfie, ale nebylo to moc vidět. Chtěli jsme jít do nějaký olympie, akorát to se nám nějak nepovedlo. Páč jsme ji pořádně protože jsme ji nenašli. Už říkám páč. A... Páč? No a já jsem si koupil v Albertu tady Candy King. Měl jsem toho půl kila, platil jsem 86 kilo. Platil jsem 86 kilo, jo. Dámo, tak jsem splatil hodně. Platil jsem 86 korun za necelý půl kila a ještě si nesu, jsem koupil, jo, 4 litry strávy jsem koupil, nebo 5, no to je jedno, jsem koupil celému týmu, aby jsme si furt nečorovali píčky a takovýhle. A takže je to tady dobrý. S nima nehrá. Buď bruslář, hele, není zelená, to je rebel. No, mě volí už docela to, takže my jdem. Přeběhnem. No a my si tady už u toho buď blueslas, tak u toho se ukončí, u toho se už to rozloučíme. Pojď sem, Nube. Jirko, my se s váma loučíme a ahoj!